Je 23. listopadu 2022 a tady máme matečnici bylinek. Byly takový narostlý, tak se to seřízlo. No a teď by to chtělo teplo. No a aby to mohlo začít obrážet. No takže vidíte, tady je jmenovka. Mám dojem, že to je meduňka. Nevidím na to teď, jo. Pak je tady máta a různé další bylinky. No a z tohoto se bude pomalinku množit, připravovat. Tady je máta, pojďte se, jak nádherně obráží. Podle druhu. Jaká to je máta, tak podle toho je to. Tady je zase máta pomerančová. A tam se mi to ulomilo. Je to křehký, on ten plast po určité době skřehne. A takhle to potom začne praskat. To nařídila Evropská unie. Tam jsou lidi naprosto bez mozku. Oni mají místo mozku kravěnec. To nejsou normální lidi, co v Evropské unii o těchto věcech rozhodují. No tak, tady je saturajka horská. No tady z toho se budou brát krásně vršky. A když potom přejedu rukama a přivoním, nádherně voní. Takže pojďte se těch bylinek. No, takže na jaře budeme pomalinku množit a připravovat na jaro. Tohle to je Majoránka. No, trválka, to už jde do 5. roku. Je nádherná. No, tady taková zajímavost. Tady mám petržel. Takže můžeme chodit poštipovat. Samozřejmě, že petržel nemůžete pěstovat doma. To, co se prodává v obchodě, to ořežete a zpracujete a pak to vyhodíte, protože pak už to neobráží. Ale pokud máte doma trošku podmínky, tak to můžete mít. Můžete mít i doma, ale ne v bytě, ale ve skleníku je to nejlepší, nebo tam, kde je chladno. Tak jako zde, protože tady máme teplotu nastavenou, tu spodní, na 3 stupně Celsia. Tak to je všechno. A já se těším na jaře v Boskovicích. Naschledanou.